V tomto videu se s vámi podělím o moje oblíbené doporučené zdroje. Pokud vás zajímá problematika autorského zákona více, pokud třeba hledáte nějaký konkrétní příklad nebo případ a chcete vědět, tak ho třeba řešili někde jinde. Tak první věc, kterou mohu opravdu velice doporučit, je samotný ten autorský zákon. Tak ten je velice dobře dostupný na stránkách Zákony pro lidi. Já vám všechny ty odkazy zase dám do popisku videa. Tady je dobré, že ten zákon se dá velice dobře prohledávat. Je tam vždycky u těch zákonů ta aktuální verze, takže ten autorský zákon, který mnohokrát už prošel novelizací a mimo jiné, teda v tom příštím roce nás asi čeká další novelizace, tak tady můžete si zobrazit ten autorský zákon v té aktuální verzi, ale je možné tady i, když si kliknete na ty předchozí, na tu historii, tak můžete. A, pardon. Tak to už je moc, to už je placený, ale tady ta předchozí třeba, nebo budoucí znění, jo, tak to tady všechno jakoby je. Čili to, co vás zajímá, tak tady vždycky na tom Zákony pro lidi najdete a je to velice, velice jako pěkné, i proto, když třeba chcete sledovat vývoj těch zákonů. Další stránka, kterou mohu opravdu doporučit, tak je Creative Commons. CreativeCommons.cz. Tady bych trošičku zase vyvrátil takovou jednu věc, která se hodně ve školním prostředí šíří. Často slýchám licence Creative Commons. Ujistěte se, že je to pod licencí Creative Commons. Je důležité si uvědomit, že Creative Commons je soubor licencí. Těch licencí je opravdu hodně, že není to jako jedna nějaká univerzální licence. Takže tady se třeba o těch licencích můžete dozvědět víc. Je to velice pěkně udělané pro obyčejné lidi, pro laiky. Takže tady třeba, když najdete nějaký materiál na internetu a on bude pod licencí Creative Commons by, tak víte, co to znamená, že musíte třeba uvést autora, ale že to můžete použít třeba i komerčně a tak dál a tak dál. Takže toto je takový přehledný seznam těch různých typů licencí. No a pokud jsme teda ještě v oblasti té školy, tak určitě bych doporučil se vždycky inspirovat u univerzit a u knihoven. Univerzity to mají velice pěkně zpracované. Mimo jiné, taky při analýze těch stránek univerzit, které se tomu věnují, tak zjistíte, že sice máme nějaký autorský zákon, máme nějaké další předpisy, ale taky záleží, jak k tomu ta univerzita přistupuje, jak k tomu, jaký výklad třeba použije a tak dále. A toto se může často lišit. Mně je strašně sympatická stránka Masarykovy univerzity, protože tam to mají opravdu perfektně udělané a obdivuji, s jakou pečlivostí a do jakých podrobností to tam je. A je to opravdu vysvětlené pro úplně běžné lidi. Takže to mohu velice, velice doporučit. A jsou tady i záznamy vynikajících přednášek pana doktora Mišky. Takže opravdu, pokud vás to zajímá víc a potřebujete do toho autorského zákona více jako proniknout, tak doporučuji opravdu se podívat i na podívat se zkrátka na ty přednášky pana doktora Mišky. Je to velice jakoby přístupnou formou a pan doktor Miška je teda velký praktik. Tak a ještě na závěr takový článek, který je sice z roku 2018, ale je pořád aktuální a upřímně najdete tam spoustu takových těch nepříjemných záležitostí a vyvracení takových těch mýtů, ale prostě je potřeba to vědět. A vždycky, to se mi líbí, je tady vždycky napsáno, jakoby proč to můžete nebo nesmíte, nebo na jaký paragraf se to odvolává. A tady je vždycky ten legální postup, jo? Jak je to třeba s kopírováním učebnic a tak dál, co to je ta vnitřní potřeba. Jo? A zkrátka je to opravdu vidět, že to psali praktici. Takže toto jsou takové základní zdroje, které vám mohu s čistým svědomím doporučit. Pokud vás tohle video zajímá a máte pocit, že bych to měl pokračovat, je to pro vás užitečné, tak mi zase třeba dejte vědět, co by vás autorského
zákona zajímalo, nebo vůbec téhle problematiky zajímalo, věnoval bych se třeba obrázkům nebo nějakým dalším věcem, na které narazíte, když tvoříte třeba e-learningové materiály nebo videa. Tak já vám děkuji, přeju vám, ať máte co nejméně problémů s autorským zákonem a mějte se pěkně.